Já si jenom zkontroluji, jestli mám všechno zapnuto. Nahrávání, kameru, mikrofon. Poprosil bych vás o zpětnou vazbu, protože mnohdy to z mého pohledu vypadá dobře, ale vy mě neslyšíte nebo nevidíte. Tak bych prosil, napište mi třeba plusy, dva, vidím, slyším, anebo napište vidím, slyším. Abych věděl, že nemluvím do čisté obrazovky, nebo respektive do obrazovky, která nepřenáší dál signál. Zatím bohužel nevidím zpětnou vazbu. Já tady vítám Jirku, Igora vítám, Míru, Silvu, Alici vítám, Janka. Zatím dělám zahřívací kolečka, jak jste si všimli. Já zkusím zesílit, prosil bych zpětnou vazbu, jestli mě slyšíte a vidíte. Zesiluju. Takže slyšíte mě, vidíte mě. OK, výborně, mám to. Takže Igor, OK, takže slyšíte mě až do Moskvy, to je úžasné. Při té dnešní technice, když já si tady povídám v Krkonoších, v Trutnově, kde není sníh. Sníh je jenom technický. Myslím si, že rok od roku to je horší. Takže třeba pro Pražáky zpráva, třeba pro Alici. Prostě když budeš chtít přijet lyžovat, tak si můžeš jít zalyžovat jenom na technických sníh. Myslím, že ta situace zde i zhoršuje. Posledních 5 let je to velmi podobné. Ale já pamatuju závěje, které mi sahaly skoro po ramena někdy mnohdy, nebo ty mantinely, to dneska už prostě vidět není. Dobře, takže já jsem udělal takový zahřívací kolečko, mezi tím jste se připojili další, vítám Rudu, ahoj Rudo, výborně, takže pojďme do toho, slyšíme se, vidíme se, výborně. Já bych dneska chtěl bych velmi krátce zopakovat to, co se událo v roce 2019 ve Skyway. Chtěl bych mluvit o tom, co nás čeká v roce 2020. To je pro mě, já si myslím, že pro vás, pro všechny úžasný rok, ale nejen protože to jsou dvě dvojky, dvě nuly, ale že to je krásný číslo, ale hlavně protože, že Skyway a v roce 2020 prostě určitě to všichni cítíte, že zaznamená obrovské úspěchy a zaznamená to, co jsme, řekněme, tu celou práci, kterou jsme postupně vykonali, ať už to jsou, řekněme, investice nebo to všechno ostatní, co do toho dáváme, to znamená veřejný prezentace a konference a tak dále, rozšiřování myšlenek Skyway, to všechno. Ano, ano, jen mi trvalo najít správný čudlík, výborně. Takže to všechno se zúročí právě v roce 2020, kdy, jak vám pak na konci řeknu, myslím, že tam mám na konci z white paperu, to všechno se zúročuje nebo začíná zúročovat v letošním roce nebo začne zúročovat. No potom bych chtěl říct něco o konferenci v Tálích 25. až 26. 1. To je sobota, neděle. Jak víte, jsou to Tatry, je to Slovensko. Tam ten sníh bývá, aspoň lidi tam byl, já si myslím, že tam je. Jsou to vyšší polohy. Takže uvidíme sníh, kde pojedete s námi. Je to dvoudenní konference, první den konference je koncipovaný tak, že v podstatě je to školení na sociální sítě od Milana Vaška, myslím si největší odborníka na České a Slovenské republice na sociální sítě. Je to člověk, já už jsem s ním jedno školní zažil, nebo jeden seminář, taky samozřejmě na Slovensku, v hotelu Vigláš. Vím, že to je úžasné školení, že samozřejmě jsem si tam hned zaplatil
zaplatil některé jeho kurzy, online kurzy, které jsem využil. Samozřejmě, když jsem to zaplatil. A myslím si, že to je velká naděje pro nás, pro ty z nás, kteří chtějí šířit myšlenku Skyway, to znamená, chtějí pomoct panu Minickému, chtějí pomoct nám všem, protože my všichni jsme spolumajitelé společnosti a pokud chceme něco urychlit, tak na nás je financování. To znamená urychlit financování, urychlit tok investic do Skyway, ale budeme o tom ještě za chvilku mluvit. Takže to je ten první den, Milan Laško, sociální sítě. Myslím si, že tady je potřeba říct, pokud ty sociální sítě mají nějaká pravidla, pokud je neznám, tak prostě můžu lajkovat, můžu u toho stát nebo sedět u toho Facebooku a ono se paradoxně nic neděje, takže, jak jsem říkal, jsou nějaká pravidla, ta pravidla je potřeba znát a potom pokud je znám, tak se může stát, že, no ne, tak se může stát, tak se rozhodně stane to, že ve velmi krátké době tam najdete, já nevím, 1000, 5000, 10 000 přátel a potom už je velmi snadné prostě tu myšlenku tam poslat a pak už jenom vybírat, s kým budu jednat osobně, s kým budu jednat třeba přes Skype nebo s kým si budu psát o Skyway a koho budu registrovat. Takže to je první den v Tále. Druhý den máme konferenci, které se zúčastní všichni ředitelé Skyway, nebo aspoň zatím všichni ředitelé přislíbili. Samozřejmě, že se může stát cokoliv jim do toho může přijít, ale i podle minulých ročníků prostě oni to mají zažité, takže už s tím počítají dopředu, že prostě na první mezinárodní konferenci Skyway Capital v roce 2020, tak jako v předešlých letech, prostě přijedou. Přijedou s velmi žhavými novinkami, přijedou s novinkami právě díky kterým nám popíšou rok 2020 nebo poodhalí ty tajemství roku 2020. Já jsem řekl tajemství, ale už to vylezlo. Samozřejmě, že to nejsou tajemství, ale budeme o tom za chvilku mluvit. Takže to je konference, to jsou Tále. Potom, jak jsem říkal, budeme mluvit o white paperu, o termínech, pak si řekne něco o veřejných prezentacích, možná už to řeknu teďka. My každý měsíc pořádáme veřejné prezentace v České republice. Já bych jenom krátce chtěl shrnout a doporučit. Máme dva webináře za sebou, pokud počítám i ten dnešní, to znamená Ruda Weigl ve středu, dneska já, pak nás čeká Praha, Dáša Chlebíková a Ruda Weigl v Lublaňské 40, to znamená Vinohrady od 18 hodin, veřejná prezentace pro nováčky, přiveďte svoje nováčky, přiveďte svoje partnery. Potom nás čeká Olomouc, veřejná prezentace nebo veřejná přednáška od Miroslava Kuchválka. Nevšiml jsem si ani, jestli tady dneska je přihlášený, ale v každém případě ho vítám. Potom nás čeká 16.1., teď si neuvědomuji, jestli jsem řekl Olomouc, že je 15.1., takže Olomouc 15.1. 18.00, Hradec Králové 16.1., 17.00, to je hotel hotel, no já to tady nemám k podivu, takže je to hotel naproti vlakovému nádraží s parkováním se vším všude, je to Riegerovo náměstí 1494/4. Potom ještě se vrátím k tomu Mírovi, ten to má v hotelu Flora, Křapková nebo Krapková 439, tam je trošku změna, protože je to nová destinace. A abych tady dlouho nezdržoval, přeskočíme na 21. Brodek u Přerova,
Dáša Chlebíková a Roda Weigl, restaurace Na pekárně, Brodek u Přerova, jak jsem říkal, od 17 hodin. Pak máme webinář Roda Weigl 22. od 8. Pak máme veřejnou přednášku v Brně, to mám já a Lída Chramosilová, Křenová 479. Pak máme 23. to je od 17. oboje, Mladá Boleslav, Kosmonosy, pak máme webinář, to je ode mě, pak máme 28.1. znovu Mladá Boleslav, Dáša a Ruda, Dáša Chlebíková, Ruda Weigl, a 29. máme Prahu, to mám já, na Smíchově v Impact Hubu, potom následuje webinář od Rudy do 29. ve středu od 8. a končíme 31. v Trutnově, to mám já, v Bulharské ulici na náměstí v Trutnově. Takže jenom v rychlosti, webináře a veřejné prezentace. Moc bych byl rád, kdyby se to letos trošku okotilo, už řeknu, aby nás tam bylo víc, aby jsme se na to víc soustředili. Myslím si, že už jsem víckrát někde řekl, že nejlepší prezentace je ta, kterou nedělám sám z důvodu duplikace, protože ten můj aktivní investor od začátku hnedka prostě neumí prezentovat, takže pro ně je nejlepší vzít někoho dalšího za ruku a přivízt ho na veřejnou prezentaci, to znamená zduplikovat to, co jsem s ním udělal já, to znamená, já bych taky měl ho vzít za ruku a přivízt na veřejnou prezentaci, i když prezentovat samozřejmě umím a když s tím nemám problém, ale jak jsem říkal, z důvodu duplikace je dobré to udělat takhle. No, navíc ta veřejná prezentace má úplně jinou energii, sejde se tam víc investorů, je tam plátno nebo data, je tam data projektor nebo televize a prostě ta úroveň je trošku jiná, než když sedím někde v kavárně. Tím se samozřejmě začne, ale to druhé setkání by mělo být vždycky na veřejné prezentaci a samozřejmě pak následuje konference a tak dále. Takže já zatím vlastně tady vyjmenovám jenom to, co nás dneska čeká. Potom jsem chtěl ještě mluvit ještě k těm veřejným prezentacím a chystáme taky duplikaci nebo školení duplikace. Tam to není zatím termínovaný, budeme se domlouvat. Máme za sebou první leadership tady v Trutnově. Děkuji všem, kteří jste se zúčastnili, děkuji všem lídrům. Bylo nás, myslím, 18 nebo 19 lidí, kteří se podílí na tom, aby jsme v té České republice prostě naše řady rozmnožili, aby nám investoři rostli v České republice. Naplánovali jsme konference už na celý rok dopředu, naplánovali jsme eventy a další věci. Takže za to děkuji a naplánovali jsme i to školní duplikace. To poslední, co jsem chtěl dneska připomenout, tak jsou kalendáře, samolepky, letáčky, takže o tom si budu povídat za chvilku. Pojďme teda na to. Já bych tady mám vlastně slide, který mi tam nějak zůstal právě z toho leadershipu. Já bych chtěl všem dát takový velmi krátký návod na to, jakým způsobem prezentovat, jakým způsobem, když si myslím, že prezentovat umím nebo teda ještě vůbec neumím, tak v podstatě se to by mělo skládat ze tří témat, to znamená nastínit problém, proč nebo jaký tady máme problém, potom dát řešení a potom předpřipravit nebo předpřipravit akce, to znamená, jakým způsobem se bude pokračovat s tím naším klientem, který by chtěl investovat. To znamená, problém asi víme všichni, jaký je problém. Já tady budu citovat přímo slovo pana Anatoly Junického z jeho videa, z toho, myslím, předposledního nebo posledního, tak jsem si tady vybral větu,
Už jsem říkal, že moderní ekologická hnutí se svými programy můžou jen odložit zahynutí civilizace. Všichni vypadají, nebo no, ten překlad je kostrbatej. Aha, takže já to řeknu svými slovy. Čas plyne jen v určených pravidlech a mezích. A pokud ty meze a pravidla překračujeme, nebo lidská civilizace, nebo my lidé prostě překračujeme ty mantinely, ty pravidla, ty hranice, tak to má samozřejmě neblahý vliv. Takže to je ten problém. Řešení je jednoznačně Skyway, všechny druhy technologie, hlavně dopravní technologie, nebo v první řadě dopravní technologie, ale to všechno ostatní, co známe, já nevím, třeba vakuový skla, když nám uspoří 90% energie při vytápění a chlazení obytných domů a tak dále, tak nebo vesmírný program, samozřejmě to je ten vrchol toho všeho, kdy přeneseme veškerou tu nebezpečnou technologii na oběžnou dráhu, to znamená do prostředí, kde jsou neomezené zdroje energie a taky neomezené zdroje surovin. Prostě řekněme, budeme vyrábět zadarmo, ale hlavně tam se, jak jsem četl ten materiál, nebo už víc materiálů na tohle téma, tam se potom budou moct vyrábět materiály nebo výrobky, které na Zemi vůbec vyrábět nejdou. No, takže to je to řešení a akce. Co to je akce? Akce je to, co jsem už naznačil na začátku, to znamená přivedu zájemce nebo potenciálního investora, přivedu kam, přivedu ho na veřejnou prezentaci nebo na konferenci. Takže já mu řeknu, co ho čeká, co může využít, nebo prostě přivedu ho na akci, anebo mu řeknu zítra, pozítří, ve středu, v pondělí, ve čtvrtek je webinář. Ještě ti zavolám, ještě to připomenu 10 minut před webinářem, máš to nastartovaný, povedlo se ti to spustit, když ne, tak ti pomůžu přes telefon a po prezentaci mu zavolám a zeptám se, jaký to bylo a dám si s ním další schůzku. Takže víte co, ty schůzky nebo ty zprávy přes ty sociální sítě můžou být velmi velmi krátké, velmi jednoduché. Já vám tady přečtu tři věty. Jak se dá charakterizovat třeba dopravní technologie Skyway? Já už od začátku mám trošku problém, že chci vždycky říct všechno. Samozřejmě, že víte co... Chytrý obchodník řekne, co chce, a hloupý obchodník řekne všechno, co ví. Znáte to pořekadlo. A ono je mnohdy lepší říct míň než víc, nebo dokonce všechno. Takže když si vypileme větu takovou, jako třeba tu, co vám teďka přečtu, charakteristiku Skyway. Bezpilotní elektromobil na předpjatých kolejových estakádách. V systému, který si vyrábí energie ze slunce a větru s rychlostními limity 600 km v hodině. To je jedna věta, která v podstatě charakterizuje technologii Skyway. Druhá věta. Autonomní elektromobil na předpjatých kolejových estakádách v energeticky soběstačném systému s rychlostními limity do 600 km v hodině. A ještě vám přečtu třetí větu. Inovativní rychlostní doprava nemající analogii, spočívající v tom, že bezpilotní dopravní modul se pohybuje mezi stanicemi nad zemí. Tohle to jsou věty, které jsme tvořili ve Vilniusu, kdy jsme měli před sebou režiséra, divadelního a filmového režiséra, velmi mladý člověk, velmi sympatický. Ale říkám to proto, že to je člověk nepolíbený Skyway. Přemýšlel jsem, jak nahradit to, co jsem už řekl, ale prostě člověk, který je jakoby za oponou Skyway, prostě který neví o Skyway nic. A on, s ním jsme volili slova,
A s ním jsme prostě vytvořili tyhle krátké věty, nebo respektive takhle, každý si vytvořil svoji větu. Tohle jsou moje tři věty, ale je to přesně podle toho, podle té analogie, kterou nám pan režisér prostě rozkryl. Takže je to o tom, aby to bylo jednoduchý, aby to bylo pochopitelný pro každého, i pro laika, a aby to bylo krátký, aby to bylo výstižný, aby ty slova pro toho člověka, který o dopravě prostě toho ví málo, aby ho to oslovilo. Jo, protože nemůžeme používat odborné termíny, nemůžeme používat zase ani termíny jakoby moc laický nebo moc lidový, aby to mělo nějakou úroveň. Takže pokud si tyhle ty tři věty ofotíte nebo si z nich vezmete inspiraci, tak to jsou výborné věty pro oslovení klienta třeba na ulici nebo teď koukám na Rudu, regulá Ruda je na to odborník, prostě na pumpě vidím mladou ženu, ale promiň Dášo, tak víš, jak to myslím, Ruda vidí mladou ženu, ale vidí investorku, a takhle Dášo. Takže tolik k větám, které jsem vám chtěl přiblížit. Pojďme už teďka se podívat na to, co uplynulo na ten rok 2019. Já jsem tady vybral jenom něco, na těch událostí bylo spousty. Já jsem měl docela problém z těch všech událostí něco vybrat, ale vybral jsem to podle sebe, tak, jak to cítím. Vidíte Stevena Segala. Já si myslím, že to je velmi výrazná osobnost. Takhle předešlu. Každého z nás osloví něco jiného. Někoho osloví technika, někoho osloví ekologie, někoho osloví sám pan Junický, pan Anatolij Junický, jako třeba mě na začátku. Někoho osloví rychlost té dopravy. Někoho osloví, prostě každého osloví něco jiného, a někoho osloví přímo Steven Segal. Hlavně dámy, předpokládám. Rozumíte? Můžete vykládat, co chcete, a pak mu ukážete Stevena Segala a ona řekne, jo, to je dobrý, do toho zainvestuju. Takže je potřeba využívat všechny nástroje, které máme. Je potřeba odhadnout toho, kdo před náma sedí, nebo koho vedeme na veřejnou prezentaci. Jsem to řekl hodně blbě, koho vedeme. To není dobrý výraz, ale koho doprovázíme. Takže jenom snad tu větu, kterou jste si zatím přečetli, kterou řekl pan Steven Segal. Tady u vás vidím něco, o čem jsem vždycky snil. Myslím si, že to je, já ho použiju jako jednoho ze dvou ekologů, světových ekologů, myslím populárních ekologů. Ten druhý je Leonardo DiCaprio. Taky bych byl rád, kdyby jsme se dočkali, aby navštívil ekotechnopark, ale uvidíme. Co se týče Stevena Segala, on má velmi úzké napojení na program udržitelného rozvoje OSN, takže tam přes ten program se k nám dostal, nebo o nás dozvěděl, a myslím si, že to je velká, velká událost, nebo že se s tím dá prostě významně operovat. Mluvit o tom. No, další významná událost, vele významná událost je 26.10.2019 provozenění první trati Skyway v Šarže. Co myslíte? Všichni jsme na to čekali, ono se nám to trošku prodlužovalo, no to není jednoduché stavět v cizím prostředí, s dělníky, kteří jsou zase úplně hodně jinak než ze Spojených arabských emirátů, Pákistánci, Indové a tak dále, s firmami, které nikdy nic takového nestavěli, s firmami, které vám dají do betonáže husí krky a pan Junický málem vyskočil 3 metry vysoko, když se to dozvěděl, a znova překopat. S firmami, které vlastně až ta pátá firma uspěla u pana Junického,
Není to opravdu jednoduché. V těch teplotách, když jsme tam byli v Šarže, tak prostě ta teplota, že František Solá říká, já nemůžu chodit, protože mě to pálí přes ty podrážky, ten písek až na nohy. A pak třeba, když mluvím o písku, ten písek je tak jemňunkej, že já jsem, když jsem si pak vysypával boty a zase jsem si je znovu obul, tak jsem zjistil, že jsem nic nevysypal, nebo jsem vůbec nevěděl, co se děje. A jsem měl bouly, takže jsem znovu zul boty a pak jsem zjistil, že mám všechno v ponožkách, když jsem musel vysypat ty ponožky. Tak jemný písek to je. Ten jemný písek samozřejmě poletuje všude, to znamená, že se dostane do motoru, pod koleje, pod ty valivý plochy. Není to jednoduché, to všechno je, byla překážka k tomu, aby jsme dokončili teď, ale nakonec jsme ji dokončili 26.10. Takže vele významná událost. Vidíte tady šejka z Šarže, vládce Šarže, vidíte tady významné osobnosti, další významné osobnosti, hlavně, nebo ne hlavně, ale i představitelé americké univerzity, to jsou ty v těch tmavých oblecích, teda kromě samozřejmě pana Vinského, ty ostatní. Takže to první svezení, nebo ta první demonstrace, ne svezení ještě ne, ale ta první demonstrace naší trati se konala za účastí nejvyšších představitelů Šarže. V podstatě to byl obrovský předěl, ale o tom budu mluvit ještě potom dál za chvilku. Obrovský předěl v naší historii. Tady vidíte vládce Dubaje. Já teďka neřeknu to jméno, protože jsem si ho tady nikde nenapsal a já si nezlámu jazyk, abych to říkal z hlavy. Omlouvám se, ale myslím si, že to není tak důležité, tak úplně, aspoň ne pro mě. Takže pan Vinický, vidíte, že to je úplně jiný interiér než u těch vozidel nebo dopravních modulů, kterými jsme třeba jezdili v Minsku, ne v Minsku, ale Marina Gorce. Vidíte, že to není šestimístný modul, ale v podstatě 2+2 místní, to znamená dvě plnohodnotná křesla a naproti jsou sklápěcí křesla v podstatě jenom pro obsluhu. Takže tady už se, jak jsem říkal, nechci u toho tak dlouho zdržovat. Důležité je, že to máme. Vidíte, že ta základní stanice už je i omítnutá, že to jezdí, že už se dělají úpravy terénu. Takže ten showroom, který na základě kterého, jakmile projedou, se dokončí všechny zkoušky, tak v podstatě se rozjede showroom tak, jak se má rozjet. To znamená, že se předvede, podepíše smlouva, přijde záloha a začne se stavět. Tak, co tam máme dál? Ještě nějaký snímky. Tady vidíte ekodům. V podstatě postavený, vidíte další trasy, to budou 2-kilometrové trasy, ta první je 700-metrová, pardon, jo, dobře to říkám, ty další budou 2-kilometrové, bude tam těžká nákladní trať, stejná jako se staví Marina Gorce, to znamená kontejnerová trať, nebo pro přepravu kontejneru a další dvě osobní tratě. No, podíváme se, co tam mám dál. Ještě vlastně vizualizace. To je ta první trať, která tak, jak byla vizualizovaná, dneska už je hotová. Tady vidíte celý ten areál, nebo aspoň část toho areálu. Ta první trať je tady, jak vidíte. Ekodům je tady a další tratě jsou tady, tady a tady. To jsou ty 2-kilometrové tratě. No. Pojďme dál. No a co nás čeká? Takže tohle to je v podstatě minulost. To další, co nás čeká, je výstavba 15-kilometrového městského tranzitního systému s 21 stanicemi
a kde očekáváme přepravní kapacitu 8400 cestujících za hodinu. Myslím si, že to jsou velmi významná čísla, velmi významné parametry. Vidíte, že ta trať povede kolem metra. To metro zatím, to je zatím nejmodernější dopravní systém na světě, je taky autonomní, ale je to metro. Já tady nemám snímky toho, jakým způsobem je to metro koncipované. To znamená ty těžké betonové plochy, po kterých jezdí vlaky, v podstatě silnice na hradě, jak vidíte, naše strunné kolejnice. A přepravní kapacita stejná, rychlost stejná nebo vyšší. Přepravní kapacita taky stejná nebo vyšší. Takže to nás čeká. Dneska se dělá výběrové řízení na dodavatele, to znamená, že stavba probíhá, probíhají přípravné práce a tak dále. Další velmi významná událost, alespoň z mého pohledu, je zařazení technologie Skyway mezi experty programu OSN. Tady vidíte, když si vygooglujete, dáte tam tyhle tři písmena do Google SDG, tak hned na prvním řádku se vám objeví ten program a to všechno, co tady vidíte, tam najdete. Tohle to jsou výhody Skyway a proč vlastně OSN zaradilo Skyway do tohoto programu. Možná něco z toho tady vytáhnu. Ta sbírka materiálu vypadá takhle, takovýhle má obal, takovýhle má desky a my jsme na straně 100, pokud to budete, abyste to nemuseli dlouho hledat, v tom anglickém originálu existuje taky česká verze, takže se můžete podívat, nemusíte se ani nechat překládat Googlem, ale podívat se do české verze. A možná jenom jednu větu z toho celého materiálu. Perspektivy, které nabízí Skyway, daleko přesahují hranice programu udržitelného rozvoje a souvisejících projektů, včetně dobře známého Kyotského protokolu. Víte, co to znamená? Pro mě to znamená, ale pro nás, pro všechny to znamená, že Skyway představuje obrovský potenciál, že ten program prostě byl ušit na technologii, která je dostupná a která je známá. Ale Skyway daleko přesahuje hranice, které byly tímto programem stanoveny. Takže to je velmi významná věta. Další událost není tak úplně významná. Ta událost, na kterou se teďka díváte, je to návštěva poslanců České republiky Marina Gorce. Je to výsledek nějakého dvouletého jednání, kde dneska máme podporu významné skupiny, ale nevelké, ale významné skupiny poslanců, kde já už jsem mám za sebou jednání s ministrem dopravy panem Kremlíkem, mám za sebou jednání s generálním ředitelem Českých drah, pardon, SŽDS, dneska už to nejsou České dráhy, ale SŽDS, panem Svobodou a dalšími odborníky, nebo ředitelem pro strategii rozvoje dopravy České republiky, i panem Sosnou. Takže teďka 22. jedu do Ostravy jednat s panem hejtmanem teď nevím, jak dalece můžu zacházet do dalších informací, nerad bych. Já jsem už jenom zveřejněním těchto fotek Maria Gorce prostě tvrdě narazil. Musel jsem vysvětlovat, protože do poslanecké sněmovny přišla série prostě pomluvných mailů od těch recenzistů, těch negativních recenzistů. Já jsem měl to štěstí, že se nám podařilo rozklíčovat, odkud to pochází. Jak víte, když už na tohle téma mluvím, jak víte, něco podobného se stalo v Rakousku a myslím, že
Belgii, anebo v Dánsku, v Belgii. Ne něco podobného, ale prostě Skyway žalovalo. My jsme prostě podali žalobu na recenzisty nebo na poškoditele jména Skyway a v obou případech jsme ten spor vyhráli. Takže já nechci tvrdit, že ani nemůžu, že k tomu přistoupíme i v České republice, ale chtěl bych zároveň říct, že se to může stát. A jak jsem říkal, my dneska víme, kdo to byl a odkud pochází. Aspoň ten hlavní. No. A teď už jsem prozradil dost. Pojďme dál. Další významná událost z mého pohledu je Brian Tracy. Tady vidíte, teď mi nejde uchopit šipka, ale vidíte to sami. Vidíte při jednání s Evgeniem Kudrašovem. No, nejde mi to uchopit, nevadí. Takže to si myslím, že je taky velmi významná skutečnost, když člověk jako on prostě jde jednat, člověk, který doporučuje světovým celebritám nebo prostě celému světu, jak a kam investovat. A když ho vidíme při rozhovoru s Evgeniem Kudrašovem, když vidíme, že už s námi jsou ochotní jednat ty největší špičky v té poradenské činnosti, už takhle řeknu, nebo v tom finančním sektoru, největší špičky, kteří doporučují investice vele významným celebritám a majitelům firem. Takže víte, že Brian Tracy napsal mnoho knih, já jsem samozřejmě zapomněl, že jsem si jednou spočítal, ale jich hodně, teď jsem to zapomněl. On byl i u natáčení toho filmu, který jsem jmenoval, myslím, Secret. Takže je to velmi významná osobnost a myslím si, že to je zase moc dobrý signál pro investory. Jo, zase, jak jsem říkal, někomu stačí, třeba si umím představit dámu, která prostě má ráda Steva Segala a která, když ho uvidí, tak zainvestuje. Dovolím si představit významného investora, který když vidí Briana Tracyho, tak nemusí nic dál poslouchat a zainvestuje. Takže to jsou ty okamžiky, které nás podporují. To jsou ty okamžiky, myslím, co se týče jednání v Moskvě s panem Tracym, které jsou pro nás velmi významné. Já tady musím říct, že před rokem by se nic takového nestalo. Jistě víte, proč to říkám, nebo před dvouma rokama, před třema rokama se nám všichni smáli. Před dvouma rokama už se jen tak jakoby pousmávali před rokem. Říkali, no dobře, tak se nám to daří, ale ono, ta cesta bude ještě dlouhá. No ale teďka jsme úplně jiné situaci. No, další velmi významná událost je předání Unimobilu, nebo respektive technologie pro výrobu Unimobilu externí firmě. Můžeme tomu říkat třeba franšíza. Tady si myslím, že je velmi důležité, že pan Junický to neprodal, že to zůstává dál v našem majetku, v majetku nás všech investorů a samozřejmě v první řadě pana Junického. Ale zároveň to byl signál k tomu, že my nebudeme dělat všechno. Prostě my nebudeme dělat věci, které dělat nemusíme. My se staráme o dopravu, my se staráme o technologii, my nebudeme stavět dopravní cesty Skyway, ale budeme dodávat technologii do těch staveb. Zrovna tak nebudeme vyrábět Unimobil, ale prodali jsme nebo předáme licenci a to, co se bude dít dál, tak samozřejmě bude ve prospěch všech investorů Skyway. No.
co tam dál. Tady vidíte z mého pohledu taky velmi významný text. Řekněme, je to výňatek z auditorské zprávy finančního auditu. Víte, že každý rok zveřejňujeme finanční audity, jsou na našich stránkách, jsou veřejně přístupné víceméně a kde jsou dostupné všechny čísla. Takže jestliže před 3-4 roky tam byla nula, dneska tam je, proč mi ta šipka, dneska tam je, možná, jestli mi to už povede. Jo, už se mi to povedlo. Dneska máme základní mění 55 nebo 56 milionů dolarů. Jenom základní mění máme 27 budov a staveb. Máme přes 3000 jednotek zařízení, včetně počítačů a tak dále. Základní prostředky v hodnotě 12,5 milionů dolarů. Když jsem mluvil o základním mění, tak to základní mění je dneska větší než mění, nebo základní kapitál je větší než základní kapitál Běloruské národní banky, tak si myslím, že to je taky velmi zajímavá zpráva, velmi významná zpráva, protože my už dneska neinvestujeme do ničeho, na druhé straně není nula, jako to bylo na začátku, a na druhé straně jsou nemovitosti, na druhé straně základní mění, na druhé straně je firma, která je v podstatě srovnatelná s tou gigantickou firmou, traktorovou firmou, nebo respektive firmou, která vyrábí tahače pro ruské rakety, která je celosvětově známá. A my s našimi čísly, z našeho auditu, finančního auditu, se s takovou firmou můžeme srovnávat. Takže už jenom tenhle ten moment, když zapomeneme na všechno, zapomeneme na ten, na to, co, na tu, na ten potenciál, který máme v technologii, tak už jenom tohle to stačí k tomu, abych bez obav zainvestoval. Když k tomu přidám ještě to, co se v podstatě jakoby to, co nás kapitalizuje ve Spojených arabských emirátech, tak jenom pozemky ve Spojených arabských emirátech mají hodnotu větší než 1 miliarda amerických dolarů. Takže tady je odpověď na to, jaká jsme firma a kam jsme se za ty 4 roky nebo 4,5 roku dostali, nebo co jsme za tu dobu vybudovali. Další významná událost je odkup a výměna tokenů. Tady musím říct jednu zásadní věc, nebo odkup podílu a výměna tokenů. Tady musím říct jednu zásadní věc, ten odkup už se uskutečnil podruhé. Víte, že loni na podzim, myslím, že to bylo v listopadu, se uskutečnil první odkup. A jak víme, odkup podílu nemůže probíhat tak, že se vezmou peníze akcionářů a těmi se zaplatí další akcionáři a prostě odkoupí se od nich podíly. Ten odkup musí jít z vlastních prostředků, které si Skyway vydělalo, to znamená z vlastních tržeb, z vlastních příjmů. To si myslím, že je taky velmi významná událost, když už můžeme říct, že v listopadu loňského roku jsme měli první příjmy, a tak, aby jsme mohli provést první odkup a letos, a tady už to je, musím říct letos, další, protože to bylo, ne, ono to bylo na přelomu roku, ono to bylo možná datované 2019, protože to bylo někde, ano, my jsme se to rozhodili na Silvestra. Takže možná ještě to je 2019. V každém případě do konce ledna to můžeme provést. Teďka jedna neoficiální zpráva na tohle téma. S největší pravděpodobností, nebo s velkou pravděpodobností, se nemusíme, prostě zájemci, nemluvím teďka o sobě, to se týká osob starších 75 let, zájemci o prodej svých podílů, nebo ti, kteří chtějí nabídnout své podíly k odkupu,
Nemusí se registrovat RSV systému, ale budou to moci udělat přes naše stránky, zrovna stránky Sky Capital. Takže to je zásadní zpráva. No potom se pojďme podívat na to, co nás čeká. Tady vidíte některé firmy, tak jak se vyvíjeli, já to přeskočím, vy to znáte. Možná bych řekl jenom tady ty čtyři firmy, nebo zůstanu třeba jenom u firmy Boeing za těch posledních, respektive od roku 1988 se jejich kapitál znásobil 25krát. 25násobně. Jo? Takže a to je dopravní společnost, to je jedna dopravní společnost, která vyrábí jeden typ dopravních letadel. Když se podíváme na Skyway, tak Skyway je společnost, která mimo jiné vyrábí celý dopravní systém. Celý dopravní systém, který dokáže nahradit nejenom letadla, zatím jenom ty krátké lety, ale i třeba z určité části lodní dopravu, ale hlavně všechnu tu suchozemskou dopravu, to znamená jak příměstskou dopravu, městskou dopravu, meziměstskou dopravu a tak dále. Takže to je Skyway. To není jeden výrobní závod nebo jeden typ letadel, ale to je dopravní systém, který do 10 let nahradí 50% trhu, dopravního trhu. To je, když byste si, tady mám Teslu nebo Boeing, no, kdyby jsme si sečetli všechny automobilky třeba, všechny automobilky, nebo a vydělili dvěma třeba. Ale to nejsou jenom automobilky, to jsou, já nevím, ropní kartely, to jsou všechny ty banky s tím spojené, to jsou všechny subdodávky, subdodavatele, to je prostě něco, co takhle mám tady v tom krátkém čase ani nedokážu vyjmenovat. Takže to je investice do základní technologie Skyway. Pojďme dál, já jsem se tady připravil, jo, ještě jsem chtěl připomenout, my jsme teda ve start-up etapě a já to tady mám, pana Zuckerberga proto, že on měl tu start-up etapu 7letou. My to máme zatím 4,5 leta. My jsme zatím jsme ještě nezavršili 5. rok. Takže a z největší pravděpodobností, znovu říkám, z největší pravděpodobností nezjistotou, v letošním roce završíme 15. etapou. Takže zkusme porovnávat pan Zuckerberg a Facebook a dopravní technologie, která dokáže do 10 let nahradit 50% trhu. To znamená všechno to, co souvisí s dopravní technologií. A to všechno v podstatě má za sebou nějakou cestu, nějakou historii a tak dále. Co čeká, co nás čeká? Po 15. etapě, o tom ještě se trošku zmíním, ale jistě si každý z vás umí představit. Pojďme dál. Takže tady mám nové balíčky. Víte, že jsme vstoupili do 14. etapy. Jaký to je pocit vstoupit do 14. etapy, když poslední etapa má číslo 15? Vstoupili jsme do 14. etapy, to znamená do předposlední etapy. Pokud já to dneska prezentuju, pokud mluvím s dalšími potenciálními investory, včera jsem zrovna jednoho velmi významného investora registroval, nebo s manželkou jsme registrovali, protože mi s tím pomohla na telefon pro urychlení, abych já mohl mluvit. Myslím si, že to je krásná zpráva, když můžeme říct, jsme v předposlední etapě. Máme takové a takové výsledky, tak jak jsem to jmenoval. A možná už to stačí. Možná už to stačilo k tomu, aby jsme se posunuli dál. Takže tohle to jsou balíčky, já je tady budu nějak významně popisovat. Vidíte, že ten diskont je 1:30, 1:30
4, 1 ku 35. A když se podíváme dál, další balíčky, tady máme slevu třeba u balíčku Start 1 ku 23. A samozřejmě u těch velmi řekněme, vysokých investic je ten diskont 1 ku 50 prostě je vyšší, ale pojďme dál, pojďme se podívat na další a další balíčky. Balíček za 2500 dolarů, no pojďme ještě dál. Tady třeba balíček za 50 dolarů, to je ten nejmenší balíček, jak víme, tak má diskont 1 ku 18. Balíček za 200 dolarů má diskont 1 ku 25. Víte, proč o tom mluvím? Vy si asi vzpomínáte, mnozí z vás, my jsme vstupovali 2016, v září jsme vstupovali, mnozí z nás vstupovali ještě dřív, takže když vidíte tady diskont 1 ku 600, 1 ku 250, tak dále se pak dál odvíjelo. Kolik jsme nakoupili za 1 000 dolarů tenkrát akcí nebo podílu, třeba 250 tisíc za 1 000 a dneska za 1 000 nakoupíte 20 tisíc. Víte, co chci říct? Čas utíká a už nikdy nikdo na světě nekoupí za 1 000 250 tisíc podílů, nebo 140 tisíc podílů, nebo 40 tisíc podílů. Nikdo nikdy. Takže každý okamžik, který tady využijete, je v podstatě hraje pro to, aby jsme ještě prostě za velmi malý peníz nakoupili v podstatě 20-násobek nebo 30-násobek s tím diskontem, který dneska máme. Protože za 14 dní už to nebude 30-násobek, ale třeba jenom 15-násobek a tak dále. A už zase si můžeme říct, už nikdy nenakoupím 1 ku 20. Za měsíc třeba. Takže tohle jsem chtěl připomenout. Můj oblíbený balíček Inotrans, já snad ani jiný nenabízím, je to velmi populární balíček z mnoha důvodů. Tady vidíte, že se dostaneme na diskont až 1 ku 47 při investici 5000 amerických dolarů, to je nějakých 115 000 korun. Já tenhle ten balíček mám hodně rád, protože co nám z toho tady kouká? Do 10 let nejpozději dividenda 500 000 měsíčně, jenom dividenda. A řekněme po vstupu na burzu už nám minimálně se vrátí to, co jsme do toho dali, jenom na dividendě. Je to zajímavý? Není lepší si zaplatit penzijní fondy a posílat 1000 do penzijních fondů nebo do stavního spoření, co myslíte? A oni jsou úžasný projekty, které vám nabízí třeba 12% zhodnocení ročně. Nabízej. To je úžasný, jako opravdu. To prostě s velmi vysokou bezpečností. Je to projekt, který, nebo společnost, která má všechny certifikáty od České národní banky. Ale znova řeknu, je to 12% ročně. Tady máme nabídku, že sice nám to nedá nějaký procenta už ten první rok třeba, i když dneska už tohleto nemůžu tvrdit, ale za 2 roky, za 3 roky nám to prostě znásobí náš vklad. To není 12%, to je prostě nějaký násobek. Takže teď jsme se dostali k tomu, co jsem, už se taky naplňuje čas, k tomu, co jsem, k čemu jsem chtěl dojít, co nás vlastně čeká v tom dalším období. Tady vidíte,
z white paperu, takzvanou časovou mapu. Vidíte, všimněte si tady to světlemodré, to světlemodrého kolečka, to jsou výnosy společnosti. A podívejte se tady na datum, to je čtvrtá čtvrtina, on ten překlad je samozřejmě kostrbatý, to znamená, já bych říct, čtvrté čtvrtletí 2019, kdy přišel první příjem do společnosti, nebo ne první, pardon, omlouvám se, velmi se omlouvám, ale už tady vidíme příjem. V druhé čtvrtině nebo v druhém čtvrtletí 2020 je tady další příjem. A tady od čtvrtého čtvrtletí 2020 už pravidelné příjmy. No, nebo pravidelné výnosy společnosti, pardon. Výnosy společnosti. Takže to je naše budoucnost, to je naše velmi krátká budoucnost. Jak víte, dividendy se vyplácejí bez ohledu na to, jestli jsme vstoupili do otevřené nabídky, znamená IPO, nebo ne, ale prostě jakmile přijdou první, jakmile se zaznamená společnost zisk, tak se vyplácejí dividendy. Víte, že se vyplácí 20% ze zisku, 20% ze zisku jde do dividend bez valné hromady, respektive valná hromada to jenom potvrdí, ale je to v investičním memorandu zakotvené, takže to je ta naše nejbližší budoucnost. A tady bych, myslím, chtěl skončit, ano, tady bych chtěl skončit a říct, že my jsme dneska, nebo já jsem dneska spolu s vámi v té nejúžasnější společnosti, kterou si dokážu představit v rámci naší planety. Protože já znám, mluvil o Skyway, o dopravě, ale to není jen doprava. Víte, už z mých předešlých webinářů, anebo i prostě z vlastního studia materiálu Skyway, víte, že ta doprava je jenom, řekněme, 5% z toho, co se chystá. Takže znova poslední větu. Vy všichni, kteří teďka koukáte na mě a já zase na vás, na vaše jména tady v chatu, vy všichni jste zainvestovali do té nejúžasnější společnosti a vy všichni, kteří jste se, a my všichni, kterým se podařilo zainvestovat do technologie Skyway a už nás nebude o moc víc, kteří to stihnou, protože, jak jsem říkal, blíží se konec, tak my všichni, nás všechny čeká obrovská odměna. Obrovská odměna za to, ale samozřejmě nejenom finanční, ale já to cítím prostě ze všech směrů. Nás čeká obrovská odměna za to, že děláme dobro pro planetu. Tím bych se chtěl rozloučit. Já vám přeju všem krásný večer, krásný zbytek večera. Těším se na vás, až se uvidíme na webinářích, veřejných prezentacích, přednáškách, konferencích, poradách, leadershipech, eventech a podobně. Přeju vám všem do nového roku 2020 hodně zdraví, protože aby jsme si užili toho všeho, tak potřebujeme zdraví. Hodně zdraví, hodně štěstí, hodně pohody v rodinách, hodně krásných vztahů, hodně lásky ve vašich rodinách a vůbec kolem, ve vašem okolí. A přeju všechno dobré. Mějte se moc hezky, krásný večer. Naschledanou.